Úplně. Toho vodu už. Je to tam. Klenot místní vody. Lisec, obrovský. Neskutečný hovado. Krásná, zdravá ryba. Devil kryl jak jinak. Pomalá jízda, hned bylo vidět, že to je větší ryba. Obrovský hrbáč. Mám velikou radost. Jsem tam celý, Jirko? Bomba. Sen každýho rybáře. Tak jo, pustíme ho pomalinku. A Jirka ještě udělá fotku rychlou na telefon. A... ty vole, to je sele. Tak jdem. Hoši, je to tady. Máme poslední půl hodinku lovu. A na břeh jdou mamby. Je to tam. Brutální zvíře. Jo, devil, kryl, dvě koule. Brutální souboj. Neskutečná ryba. Jo, ty vole, ten mi dal. To fakt byl brutální souboj na krv, kdo z koho. Ty jo, Jarda mi ho podebral tady. Nádherná spolupráce. Trefili jsme to. Jo. Celé jako prase. Mám obrovskou radost. Tak. Jo. Tak jo, můžeme. Na učce. Tak, to je ono, dobrý, děkuji. Podvečer a vzala to. Krásná jikernatá mamina. Nádherný souboj. Podvečer. Jo, mám radost. Obrovský zvíře, říční monstrum, krása, nádhera. Začali brát i krnačky, doteďka jsme chytali mlíčáky a začali brát i krnačky. Nádhera. Pecka. Pustíme a jdeme makat. Jdeme makat dál. Tak jo, ahoj. Na břích. Vezmu ještě vodu. Tak jo, rybáři, ahoj, mějte se a podívejte se. Začíná nám týdenní výprava. Ve vodě to bylo pár chvil. Můžeš malinko? Malinko. První záběr. A klenoty jdou na břeh. Nádherná ryba, nádherná fish. Obrovský hovado. Krásný souboj. Několikrát mi vytáhl šokovku, vozil mě tam. Nádhera. No. Gigantika. Wow. Nádhera. Ryba, která téměř atakuje magickou hranici, ale nádherná. I karnačka. Fakt pecka. Tohle chcem. Tak jo. Den čekání na rybu. A prolomil jsem to hned tak tímhle královským šupenáčem, jikernačka. Brutální souboj ve vlnách. Nádherná ryba. Jo, mám radost. Obrovskou radost, tak jsem si to užil. Dlouho jsem čekal. Potom ochlazení, kdy mi ryby odjeli, ale nádherný, nádherný souboj. Na dvě kuličky kraba. Jo, a když šla ten, tu šlape prostě. Mám radost. Fakt nádherný souboj. Ani metr zadarmo v těch půlmetrových vlnách.